mnohopočetnou zeď, nějakých 6-7 těl. Messi, je to přímá střela na bránu a fantastická trefa! Lionel Messi ve 32. minutě posílá Argentinu už do dvoubrankového náskoku a tohle stálo za to. No, byl tam takový ten droboulinký úkrok za zeď a pak už se Brad Guzan nestihl vrátit a navíc to Messi prostě trefil dokonale. Pátý zásah Lionela Messiho na turnaji. Ještě jeden gól, tak ztrát.